Kozí hrádek v Mikulově. Jedná se o předsunuté opevnění hradu Mikulov na druhé straně města na Skalisku. Tato lokalita vznikla patrně v období vývoje palných zbraní, aby bylo možno zabránit obsazení tohoto kopce dělostřelectvem. Stala se také obranou baštou proti vpádu Turků. Hrádek se stává ze samostatně stojící čtvercové věže. Tato věž se nalézá na vysoké skále a je zpřístupněna do skály tesanou uhuzovou cestou, na jejíž konci se nalézají schody. Vstup do věže je možný v době otevření hradu a věž také slouží jako rozhledna. Lístky se dají koupit i v hradu. Samozřejmě myslím v hradu Mikulov.